Opravdu čeká DCU nějaká spása? To probereme v dnešním videu. Zdraví vás, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího videjka. Jak všichni víme, v příštím roce nás čeká spoustu DC věcí. Od filmů, seriálů, až po animáky. Jenže my se zaměříme na chystané filmy, a to konkrétně Black Adam, Shazam Fury of the Gods, který vyjde až v roce 2023, a Batgirl. A proč na tyhle tři? V Black Adamovi totiž se má objevit jistá postava, a to Emilia Hercout. Ano, je to ta agentka ze sebevražedného oddílu Jamesa Gunna a z připravovaného seriálu Peacemaker. Dále v pokračování Shazama by si měla zopakovat svoji roli Gal Gadot jako Wonder Woman. A to už po páté, což je nejvíc, když se jakákoliv postava DCEU to si objevila. A měla by pomoct Shazam Family v boji proti Atlasovi. No a nakonec Batgirl, která má čerpat z komiksu Batgirl Rok 1, kde se objevila Black Canary, kterou taktéž uvidíme ve filmu. No a proč by teda mělo čekat DCU ta jistá spása? DCU filmy, hlavně ty novější, působí separátně od jejich propojeného univerza. Kolikrát to jsou sice maličkosti, ale kdybyste to srovnali s MCU, kde mají vše naplánované a propojené dopředu, tak ten rozdíl najdete. No a tady ty zprávy zbuzují jakousi snahu Warner Bros. Jejich filmy propojovat, aby se postavy objevily takhle na cameo nebo i větší role v jiných filmech. Vždyť nedávno jsem dělal video o tom, že Aquaman má být ve Wonder Woman 3. Jo, a o to mi prostě celou dobu jde. Divák bude mít tak i pocit, že ty filmy jsou propojené, že by to dohromady mohlo dávat smysl. Vždyť už tak jsou zmatený, například tím, že v Justice League Atlantiané mluví v bublinách pod vodou, v Solovce to je jinak, že nový sebevražený oddíl nepůsobí vůbec jako sequel k prvnímu z roku 2016, nebo že jsou dva Jokeri a podobně. Jo, a tyhle propojení, ať už menší či věcí, dávají tomu pomyslenému DC Extended Universe takový jiný, lepší pocit? Já pevně doufám, že chápete moji myšlenku a to, co se tady snažím říct. Upřímně si myslím, že po Flashovi ten nový sebevražený oddíl bude dávat smysl v rámci continuity. Taky Flash nám podle mě postaví ten nový směr DCU, to kam bude vést, a i když bohužel bez Afflecka a nejspíš i Henryho Cavilla. Ano, bude to napitel, že největší postavy DC nebudou v DCEU, tak aspoň na druhou stranu budeme mít nějaký směr a cíl a ne jenom random filmy a čau. Jo, takže já doufám, že si tohle prostě Warneri pohlídají, že v těch jejich velice chytrých hlavách mají nějaký plán pro DCEU a že od příštího roku to bude jen a jen lepší. Nicméně, co si myslíte vy? Já bych ještě jednou chtěl poděkovat za všechnu podporu u videí, kterou mi dáváte. Pokud ještě nemáte, tak zvažte odběr, protože 62% lidí, co sleduje moje video, ho nemá. Takže kdybyste chtěli, je to červené tlačítko dole. No a mě nezbývá nic jiného, než se rozloučit a u dalšího videjka. Tak se zatím mějte.